Už během sobotních klání to v místní sportovní hale bzučelo jako ve včelím úlu. Letošní 11. ročník velké ceny v judu přinesl i novinku. Poprvé zde nemáme mláďata, která se řekněme jakoby snížila věkově o rok, ale máme zde mladší žáky, kterými začínáme, ty jsou vlastně do 12 let. Zaplněný sportovní stánek přišel pozdravit hejtman Pardubického kraje i zástupci místní radnice. Každá sportovní akce je důležitá, která se dělá ve městě, ale v takovémhle rozsahu, to už je jenom třešnička na dortu, ale co je zatím práce, to si málo kdo umí představit. Je potřeba poděkovat organizátorům za to, že po covidu nestratili elán a zorganizovali opět tyto akce, pokračují v tradici. Ne všude v kraji se to daří. A zatímco úvodní den závodu patřil mladším ročníkům, v neděli si poměřili síly ty starší. Máme přihlášeno v podstatě přes 900 účastníků. Když to vezmu v rámci České republiky, tak kromě Karlovarského kraje, tady máme zastoupeny všechny kraje v republice a máme tady ještě přihlášené oddíly ze Slovenska. Nakonec na turnaj dorazilo 767 judistů z 91 oddílů. Na zápasníky dohlížela 20 rozhodčích. Je to 4 rozhodčí na jedno zápasiště, aby mohli si v klidu odpočinout, protože to rozhodování je přece jenom hodně náročné. Musí udržet se v pozornosti, musí sledovat ty závodníky, aby mohli správně ohodnotit techniky. Mezi zápasníky byli i zástupci místního oddílu. Z judu Česká Třebová máme zhruba asi 30 závodníků ve všech kategoriích. Z těch mladších do boju zasáhl 10letý Filip Lešinger, moc se mu ale nedařilo. Já jsem tam chtěl udělat tatoši, ale nepovedlo se mi, protože on mi vzal nohu a pak mi tu nohu vzal a hodil mě. O něco úspěšnější byl Jan Krška, kterému je 9 let, judo holduje 4 roky. Baví mě, že mám kamarády nový a baví mě, že jezdíme i do ciziny. Z domácích zástupců se nejlépe vedlo Matyáši Zářeckému, který v kategorii dorostenců do 73 kg získal stříbrnou medaili. Stříbrem přispěla i Nela Šustková v kategorii mladších dorostenek do 40 kg. Bronzovou medaili si v kategorii mladších dorostenců do 38 kg odnesl Jaroslav Schlesinger. Vzhledem k vysokému počtu účastníků a podnětům ze strany organizátorů je na snadě otázka budoucího vylepšení haly, která byla původně koncipována zejména jako tělocvična místní průmyslovky. Je to samozřejmě i věcí třeba budoucí plánů, přemýšlení, zda nerozšířit zázemí, protože my jsme plánovali etapizovat tuto akci, to znamená, že tato hala může doznat určitého rozvoje, ostatně lze provést přístavbu druhého patra nad stávajícími šatnami. Počet účastníků letošní velké ceny v judu dokazuje, že jsou tyto úvahy na místě. Akce se zároveň konala jako první pod hlavičkou Česká Třebová Evropské město sportu 2023.